Ty bláho, my jsme tu hranici 200 000 sledujících na TikToku překonali ještě rychlejš, než jsem si myslel. Chtěl jsem tenhle milník oslavit spuštěním limitovaného merče, ale ještě není hotový. Takže na merch si budeme muset ještě chvilku počkat. Každopádně, už delší dobu mám všude tolik komentů, že na ně nestíhám vůbec reagovat. A protože mě to trápí, tak pro vás chystám pravidelné streamy, abychom spolu mohli trávit více času. Vše brzy otajím. No, a abych vám to čekání zkrátil a hlavně vám poděkoval za to, jak úžasní jste, tak jsem na mém Instači udělal soutěž o 10 pace effect. Tak tam jukněte, odkaz je na profilu. Díky moc a mějte se fajn.